Dobrý? Jo, dobrý, může... Držíš se? Jo! Opravdu? Opravdu? Jo! Ne, pomůže! Pomoc, prosím. Já jsem se jí raz zasekl. Dobrý. Co, jdeme dál? Jo. Pexe, co tam je? Hele, opičí dráha to musím mít. Ty krásu, to ještě na řetězích a není to na přivázení, no tak OK, jo, ale... Takový opice, jak seš ty, no. Wow. Mission complete. Woo! Jsem ještě nevypl tu video, sakra. Ale koukej, co mám. Co?